Zdravím vás, přátelé. Po delší odmlce vás znova vítám v kovárně a v dnešním díle si ukážeme, jakým způsobem můžete vykovat takovýhle průbojník. Na závěr tohoto videa vám ukážu, jak se takový průbojník používá a jakým způsobem můžete vytvořit takové pěkné dírky do materiálu. Tento průbojník jsem vyráběl z uhlíkové oceli, takže se na závěr můžete podívat, jak se taková ocel kalí. Takže jdeme na to. Nezapomeňte, že akce Magické kladivo platí jen do konce prázdnin, takže do 31.8. Pokud při objednávce na webových stránkách firmanazážitky.cz vložíte promokód kladivo, tak máte 10% slevu. Určitě by bylo škoda to nevyužít. Takže pokračujeme.
Jak jste se mohli přesvědčit, tak otvor do pásoviny lze udělat poměrně rychle a někdy i rychleji než vrtáním. Věřím, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu rád, pokud jej budete sdílet třeba na Facebooku, nebo pokud mi dáte like. Určitě mi zachovejte přízeň, teď to natáčení během prázdnin je trošičku pomalejší, ale od září už to zase bude fungovat tak zhruba jedno video za týden. Těším se na vás, mějte se hezky, ahoj!